Nevím, co to je. No, to je příjemný. No, děkujem. Tady máš nutlak. No, perfekto. Tak si. Tak ty kylinky budeme muset dávat na někde jinde. Tady máš nutlak. Tady nevlezeme. Si tady nevlezeme líp. No. Děkuji. Jdem na to. Tak mám dle jiný, nebo jaký chceš, vyber si. No takový, já jsem ještě bych radši ty jiný. Takový. Tak lidičky. Mě výborný, totálně čerstvý, mňam. Už máme hodin. 12, mám do dvou. Je úplně výborný sushi čerstvý, úplně mňamka. Ty to chutná. Je to viskózní lidi. Je to gutes. Dáš to tam kusy? No tam to dávej. Tady zavazí. Já jsem si dělal nějaký video. Čoku. Vem si jedno, co ti bude chutnávání. Kdo mi je? Želaní, no. A kary. Dej si. Děkujeme. Tak jdeme jako lidi. Bibinko je hlad. Je hlad. Výborně nudla. Nudla mi na chystě, pak se si budeme. Maso. Jo, maso, nudla. No maso nějaký. Takže pojďme sdílet s tím moc lidí. Chceš krevety? Jsem vytáhla, mám krevety. Jakou? Krevety jak jsou? Já jsem musel loupat. Tak mi vyšší na vej. Tak lidi, nemám co jíst. Tak lidi, co je, nevím, jestli to je maso. Co je to maso? No a teď je... Dodám nudle, až budou. Ještě je to jedno maso. Teď co maso jsou s nudlami, nebo něco takového. No, lidi, to je strašně, jdeme na running, což je, ale my jí jenom maso a nudle. Na co je dobrý borci. Děkujeme za ružičky, kámo, děkujeme. Děkujeme, děkujeme. No líčky, takže tak to vidíte, tak to tady probíhá. Ale pro mě se dají to tak v těstičku, to je s masem.
No, nevím, si dám teplý. Maso nechci. Máme nudle. Takže trvá. Nudle. Tak to je nudle. Vždycky vracíme si, dáváme si. Pojďme to nazdílet, ten stream. Nudle. Nudle. To by nic ujelo. To nebude nudle. Tak, jedeme na to, lidi. Ale já jsem tak byl i odnikliš. Jedeme na to. Úplně obyčejný sushi. Si dám teďka. Už je to jede? Já jsem myslela, že se to nebude. Zase vykrotíme hlavy lidi tady. My musíme sedět vedle sebe, tak je to takový menic, že my prostě kovy musím podávat. Protože abyste na nás barva viděli hezky. Na nás neuvidíte. Lucifer, děkujeme za mávání. Sledujeme Lucifera, lidi. Darinka, vraci, pojďme, dáváme follow všem. Jako nechci to zpamat, ale nudle nejspíš jako úplně nevidí. No. Ale pojede ty dlanina a maso. No tak to, na no. Druhý půlce. No a tady to chci. Musíme počkat, že dojede k nám. Než to si nevím, na koncu vlastně, že tady na koncu lidi. Takže on to sem nemusí ani dojet. Jednou z byl taky, a je to dobrý člověk, já jim dělám maso. To si to víc. Nebo to je nahoře? Tak už to je, ne? Nevím. Nevím, a on to přijede. Řídí to nikdo nechci. Já jsem nemyslel, jak kuky padl druhý puk, on mi to chtěl říct. No. Že nám někde tady chtěl, dobře? A to bych ještě jedno podívat se. Ne, dole už to není. Tady. Tak. To je dobrý lidi, toto. Bordelbo, díky kámo, díky, díky. Jak to vypadá? Je to, jako je to dobrý. Lidi, nejlepší je teď toto sushi s tím avokádem. Na kraji avokáda a to je mega dobrý. A vy tady si nejde maso? To, co jelo teď? To, co mám teď. Tady jde jenom maso, kde byste? Ne, to, co mám teď. Dobře. Děkujeme za ružičky, kámo. Pojďte si vyměňovat followery lidí.